připravil jsem si pro vás 42 obrázků, který budu improvizovaně komentovat. Každou přednášku, v každé přednášce mám několik takových stěžejních bodů. První z těch stěžejních bodů je japonský tradiční obal, což je určitá oblast, která tady není moc známá, ale už v roce 1984 byla v Praze velká výstava, putovní výstava japonského tradičního obalu a pro mě, jako pro začínajícího výtvarníka, designera, to bylo naprosto určující a dá se říci, že vlastně po slednutí tady té výstavy jsem se plně ubral směrem, který se dá nazvat obalovým designem. Proto jsem začal jako prvním obrázkem právě klasický obal, jak se v Japonsku nebo ve východních zemích balil čaj. Mimochodem tady to je obal, který jsem si koupil relativně nedávno někde v nějakém čajovém obchodě a je sám o sobě dostatečně výmluvný. Druhý obrázek je současný obal, který je zcela moderní, to znamená, že to je nějaký vrstvený materiál, je tam vidět, že vnitřek nebo ta vnitřní strana je hliníková, dostatečně chrání čaj před vyčitnutím a přesto ten obal působí perfektním, jednoduchým dojmem. Já se pokusím nezapomenout, já jsem si tady nevzal, si připravím několik desítek pro mě klíčových slov, kterými vlastně komentuju jednotlivé výrobky. Tady by se dalo říct, že bych použil slova jednoduchost a hlavně funkčnost. Každý obal, ač je jakýkoliv, tak má zcela prioritní poslání a to je chránit ten balený předmět před poškozením a vlastně pomoct mu mezi výrobcem, prodejcem a spotřebitelem. Pokud obal nechrání, tak vlastně může být sebe dokonalejší a vlastně není povedený. Další věc, jako je jeho marketingová funkce, je taky důležitý, ale jako priorita je služebnost obalu vůči tomu balenému předmětu nebo obsahu uvnitř. Zde jenom taková ještě letmý pohled na nějaký čajový sáčky japonský, který je tady zajímavý, vlastně velice moderní materiál, je to potažená hliníková folie a tím, že to neumíme přečíst, nebo většina z nás, tak se ten obal stává dokonalý, že vlastně působí abstraktně a jako výtvarně, ne jako to prvotní sdělení, že si to přečteme. První série obrázku je vlastně věnovaná čaji nebo obalům na čaj. Já se omlouvám, já se tady dívám na obrazovku, kde mám to barevnější. Vy to máte trošičku díky světlu takový vyšisovaný, ale doufám, že je to dostatečně popisný. Na těchto obalech vidíte a na tom následujícím obrázku potom taky, že vlastně v té jednoduchosti a v tom splynutí předmětu nebo toho náplně s tou grafikou je veliký důraz, aby vlastně čaj vždycky působil dojmem přírodním, ekologickým, něčím jako zdravým. I když tady jsem vlastně vybral ten pravý obal, který trošičku už působí jako z vojenské prodejny, kde už ta grafika je tak potlačená, že je to, řekl bych, až na hraně jakýsi jako estetiky a už to opravdu působí hodně jako průmyslově, až jako negraficky. Tady je příklad, myslím si, zajímavý příklad tří obalů. Na tom obrázku to není vidět a nevěděl jsem, v jakém prostředí tady bude probíhat to předvedení, ale kdybyste ten obal měli v ruce, tak byste viděli, že ten grafik nebo ten výrobce, ale asi ne výrobce, spíš ten, kdo přišel s tou ideou, obrátil materiál rubem navrch a lícová bílá strana je uvnitř. Takže ta rubová vnitřní, v uvozovkách nehezká, ale přírodní, bez laku, bez nějakého bezpovrchové úpravy, se stává tou dominantní a potom i ten hezký dekor, tady myslím si velice jako přiměřený, dává tomu obalu zase velice jako příjemný přírodní moment. Tady to jsou obaly, které vlastně dá se říct, že tyto čaje, protože normálně se moc nehrnu do těchto složenin peppermintovo, vanilkovo,
hřmánkových čajů, ale přesto jsem si tuto kolekci už koupil několikrát za sebou, protože se mě velice líbí, protože z té grafické úpravy jak si přímo dýchá pohoda, uvolněnost, ale přesto je to moderní, je to úžasně barevný a myslím si, že to je jeden z výrazně zdařilých obalů jako graficky na potravinu. A zde teda extrém, protože když jsem byl vybídnut této přednášce, tak jsem řekl, no, tak udělám přednášku, špatný obal, dobrý obal. A zde je příklad, tak jak jsem chválil obaly doteďka, nebo jsem k ním měl pozitivní vztah, tak tady ten obal mě slušně řečeno naprosto jako odpuzuje, protože tady si nejdu koupit jakýkoliv čaj nebo jakýkoliv odvar, ale jdu si koupit 50% navíc a dokonce bych řekl, že mě jako uživatele takovýhle obal opravdu jako uráží. A dostávám se k dalšímu takovému tématu nebo k dalšímu prvku, který vždycky v přednášce více či méně akcentuji. Mimochodem dneska je první jarní den, tak což jsem včera, když jsem si připravoval obrázky, ještě netušil, ale hodí se to sem, tady to je plod kaštanovníku a je to připomenutí, že i když žijeme v době úžasných technologií a všecko je možný, tak přesto vlastně příroda dokázala vytvořit nejdokonalejší obaly, jaký vlastně si dovedeme představit, protože obal na plod, ať už je to banán, pomeranč a tak dále, jablko, meruňka, jakýkoliv plody, jsou vlastně dokonalý obaly na to, aby vlastně příroda mohla reprodukovat. Tady jsem si teda dovolil takový jarní plod. A tady je několik dalších obrázků, tady ten není moc zřetelný a tady ten už je lepší. Je to pro mě docela úsměvný, když tady v tom prostředí si tady můžu tak vám ukázat a pustit obrázek obalu, který se mě dostal do ruky jako sběratelem teda a milovníka obalu opravdu v té široké škále. Tady to je obal nějaký čínský, japonský, nebo teda japonský, bohužel ne, nebo pohudík čínský a přišel v tom nějaký porcelánový objekt, na který my jsme měli udělat v uvozovkách lepší obal. A tady ten obal, kdybyste měli zase bohužel v ruce, nevidíte ho, tak byste přišli na to, že tak strašnou třívrstvou vlnitou lepenku si snad ani nedovedete představit. A najednou ten obal má zvláštní kouzlo nechtěného, protože sám stává jakousi výpovědí možná pokleslosti jako obalu v daném momentu. V ruce je opravdu velký zážitek ho mít. A tady je to podobný obal, ale najednou ty výplňové papíry tomu dávají až takový jakoby přírodní dojem a tak trošku se to vrací k tomu původnímu japonskému obalu, že vlastně doteďka ten obal může být chápán jako určitý objekt netušené nebo spíš prvoplánově neplánované krásy a proporce a materiálu. A na to navazuju dvěma obrázkama obalů průmyslových, které patří do této oblasti, protože obal, jak jsem znova říkal, musí být především funkční a musí být chytrý, musí být vymyšlený a to neplatí jenom o obalech estetických nebo obaly na potraviny nebo na šperky, na určité jako designové objekty, ale dennodenní používání obalů by vlastně nám mělo, nebo obaly by nám měly zpříjemňovat práci jako běžný život a měly by fungovat, měly být dokonalý. A tady to je průmyslový obal, který zase pro mě má ten přesah do té dokonalosti a tím pádem je krásný. Tady to jsou tři obaly, krabice na skleněné objekty, na lampičky a to, vybral jsem to proto, protože je to mezi obalem průmyslovým jako běžným a přesto už trošičku povýšeným tím, že grafik pracoval s logem firmy, pro kterou to bylo dělaný a rozpracoval to logo vlastně do takového velkého formátu přes roh a ty tři obaly vytvoří to logo té firmy dohromady na zpátek. Všimněte si, to byl jako reklamní předmět pro ČES, takže to logo nahoře tam je dodatečný
a nechci ho nějakým stylem akcentovat, ale chci upozornit na to, že to jsou pouze dvě barvy, černá a žlutá, a přesto je to naprosto dokonale vyvážený objekt, dokonale vyvážený výrobek. Ještě to je vlastně jako posunutý žlutým provázkem pro snadné odnešení. Každou přednášku, a pokud paní inženýrka Žižková bude mít podobně laděnou, skvělou přednášku po mně, tak se tam taky objeví obal Toblerónem, protože tomuto obalu, který vypadá pořád naprosto skvěle a skvěle současně, tak je 103 let. Zakladatel čokoládovny Toblerone někdy koncem 19. století se rozhodl pro novou recepturu, nový tvar obalu, nový tvar čokolády a vznikla Tobleronka. Tvar obalu inspirovaný Matterhornem, doufám, že jsem se teď nespletl, prostě alpským velikánem, alpským útesem, a to je pro mě naprosto nadčasová věc. Představte si, rozhlídněte se, který obal z té branže potravinářské přežil přes 100 let a přesto je opravdu pořád úplně skvělej. Na to se dá navázat ještě tímto obalem, který jsem si nedávno koupil, a vlastně zase kvůli obalu, který, všimněte si, je to prastará technologie, vlastně lisování papíru za horka. A ten obal zase je šmancovní tím, že evokuje určitou konzervativnost a určitou tradičnost. Tradičnost jako pojem si myslím je věc, která nám tady hodně schází, a určitý věci, které fungují, které se nemění, které jsou kvalitní, tak si myslím, že by se neměly nějak dramaticky měnit. Což platí i o tomto obalu, což je vzorek z firmy Kazeto, který mě zaujal za prvý materiálem, což jsou uprobarvené lepenky, a za druhé vlastně, že spojování není dělaný lepením, ale právě šitím. A to šití je druh spojování, dneska ne až tak všední, než tak běžný, ale velice praktický, a má to úžasné kouzlo, které vlastně tomu dává, ten obal má obrovskou atmosféru. Trošičku odbočuju, toto vlastně není obal, ale jakýsi displej, ve kterém je zasazen nůž Opinel, a ač to teda není klasický obal, ale jenom vlastně kartička, tak zase je důležitá proto. Všimněte si, jedna barva, kdy veškerou tu akcentaci tvoří ten muž sám tou svojí barvou, a jedna barva bílá na přírodním papíru a naprosto dokonalý estetický, a tady v tom případě se myslím i marketingový úspěch. Mimochodem neznám teď, nestihl jsem se podívat, jak vlastně Opinel má tradici, ale je to, myslím si, mnoho desetiletí nazpátek, kdy se nože Opinel vyrábí a jsou pořád úžasně současní. Trošičku z jiné branže je několik takových velkých segmentů výroby obalu nebo segmentů, pro které se obaly vyrábí, kde se moc nešetří. A to jsou potraviny, především teda čokolády a drahé cukrovinky, potom alkohol, od vína spíš teda k tvrdším alkoholům, tabákový průmysl, a poslední z těch segmentů je vlastně parfumérie a vůbec voňavky a podobné výrobky. Toto je pro mě takový zásadní obal. Vlastně tady všechno vybírám obaly, které mě něčím zaujaly. A obal je zajímavý tím, že je vlastně jenom jedna barva, bohužel není příliš vidět, že víko je celé vlastně použitá technologie slepotisku, ale uvnitř ten flakon je balen vlastně do dvou tenkých balících papírů, které vlastně doplňují a dokreslují takovou ladnost, jemnost, a ten obal je nesmírně jako vzrušivý. Druhá poloha obalu na kosmetiku, ale přesto silná. A uvědomme si, že čím vlastně je výrobce nebo ten autor, designér,
tady v tom případě vlastně Izim jako tvůrce parfému, čím je si jistější a určitou, ale to nemyslím jako namyšlený, ale jistější jako svojí pozicí a dokonalostí, která se nemusí jaksi schovávat nebo nemusí být vypichovaná jaksi povrchovou reklamou, teď myslím reklamu jako obalovou, jako to, co ten obal obnáší, tak tím ten obal může potom dosáhnout jaksi jednoduchosti a tím naprosté jako zase čistoty a dokonalosti. Tady v tom případě Izim jaké nalevo jenom jedna barva, napravo černá, stříbrná, bílá, naprosto to stačí a přesto to nepřehlédnete a samozřejmě tady v tom případě hodně pracuje ta značka, ale i tak vlastně není potřeba ani obličejů, ani úsměvů, ani pět barev, ani lesk, ani lak, ani stříbro nic a je to naprosto dokonalý, funkční, tak jak to má být. Tady na rozloučenou s japonskýma obalama, obal na cukrovinky. Teď ten obal je trošku tak jako legrační tím, že vlastně je to zcela průmyslová krabice, která je navíc ještě převázána běžnou plastovou páskou, se kterou se dosetkáváme každý den přes noviny nebo běžný krabice jsou s tím svázaný, ale tím, že je vlastně použitá jako v růžové barvě, tak najednou to má takovou jemnou akcentaci a ten obal je taky sám o sobě docela zajímavý. Opět, v každé své přednášce se snažím naznačit, že obal jako takový, jako fenomén, obal, má vlastně velice blízko k architektuře, protože to jsou trojrozměrné objekty, jaksi intimního rozměru, nepříliš velký běžný obal vlastně by měl být uchopitelný rukou nebo člověkem, pokud neberu nějaký industriální extrémy, ale vlastně každý obal je o proporcích, o velikosti, o příjemnosti, jak pohledu na něj, tak i třeba uchopení. A vždycky, když takhle uvažuji, tak si uvědomím, jak vlastně má blízko k architektuře. A tak jsem si vždycky řekl, že v každé přednášce ukážu i nějaký baráky, který mě vlastně to trošku evokují, krabičky v tom dobrém slova smyslu a vlastně práci s prostorem a s proporcí. V tomto případě je to návrh architekta Zdenka Fránka a vlastně to působí opravdu jako zhluk obalů a pokud byste neviděli tu proporčnost těch domů, tak vlastně najednou si uvědomíte, že to nemusí být až tak veliký a tvarově je to velice příjemný. Ještě jeden obrázek zase takový, že vlastně i architekt nemusí vždycky dělat domy a nemusí být vždycky jaksi rozkročený mnoha desítkama metrů a velkým prostorem, ale tady to je z výstavy Zdenka Fránka, jeho stříbrná věž, která odráží světlo a strukturu v galerii a vlastně je zvláštním komorním objektem, který pro mě vlastně zase má všechny atributy trojrozměrného objektu. A sochy s takovým tím přesahem vlastně k obalu jako k něčemu, že v této věži jako dochází jaksi k uschování lidí, kteří jsou uvnitř vůči těm venku, takže vlastně je to určitá parafráze zase na obal. A tady jsou dva úplně elementární, jednoduchý obaly na sklenice, který zase, pokud bychom neviděli měřítko a neřekli jsme si, že to je obal na sklenice, tak by najednou mohl být veliký, může to mít proporčnost, nebo má to proporčnost jako velké architektury. Pokud to se trošku teď vracím jako k obalu jako takovým, a tady jsou dva takové příklady povrchové struktury, která zase je vlastně použita podobní principy, které se vyskytují i v jiných technologiích nebo v jiných proporcích, v jiných odvětvích. Tady to jsou vlastně slepotisky, které zcela jednoduše, bez barev, bez nějakých doplňujících efektů tvoří velice zajímavou strukturu. Tady v tom případě to přímo navazuje vlastně na korporátní styl té instituce a velice dobře to zapadá vlastně do celé atmosféry. Tady to asi moc nevidíte.
Když si povídáme o obalech, nebo když se snažím tady vlastně se s vámi podělit o svoji fascinaci obaly, tak tady jsou tři, mám pocit, za sebou jdoucí příklady obalů z plastů. Plast má jednu velikou výhodu oproti papíru, že vlastně umožňuje průsvit, průhled dovnitř. Tady v tom případě skleněná lahvička se sama o sobě vlastně stává tím sdělením té informace přes to ústřední logo. Zde je zase z mé sbírky levitující hrnek. Docela zajímavý nápad, je to na hraně funkčnosti, ale je docela zajímavý, když vlastně dostanete do ruky kvalitní, perfektní porcelán, který vám se vznáší v tom obalu. Poslední věc, že to je důležité, že když vlastně na tomto veletrhu vidíte spousta vlastně aplikací a technologií, ale nevím, jak moc vlastně je z tohoto patrno, že ta priorita by měla být vlastně vize toho zadavatele a toho designéra, výtvarníka, který by měl vědět nebo znát a ovládat tu technologii a navrhovat pro ní. A tady v tom případě vlastně vize tady té nové instituce byla taková, že vlastně z toho jména Airbank chtěli desky, pouzdro, které by mělo být právě takové jako neviditelné, vznášející se. A bohužel tady na tom přepisu té fotografie není vidět, že krom toho zeleného textu, který prochází celým tím pouzdrem, tak jsou doplňující texty vytisknuté pouze UV lakem, který vlastně vyžaduje určitou jako určitou nutnost se tím obalem víc zaobírat, naklonit ho, aby vlastně jste si přečetli tu doplňující informaci, takže vás to vlastně nutí se tím víc jako zabírat, ale hlavně jako Airbank, tím pádem prostě průsvit, průhled, lehkost, jakási od materiálu, to jsem teď jsem si řekl, prostě bez materiálu. Ten obal jsem našel v roce 74 v popelnici a zase je pro mě zásadní tím, a myslím si, že i pro vás to může být hodně zajímavý. Představte si, až odsaď vyjdete, protože to je dneska na začátku, takže ne každý z vás si prošel veletrh, tak se podívejte, co vlastně za 30-40 let se udělalo za neuvěřitelný pokrok v oblasti poligrafie, v oblasti konstrukcí obalů a materiálů. A jaký, vlastně co za 40 let vlastně se změnilo. Protože tady to je dvoubarevně sítotiskem potisknutá skládačková, opravdu jako neúplně nejlepší lepenka. A kdybyste ten obal viděli zblízka, tak byste viděli, že soutisk je asi 5 mm. Má to svý velký kouzlo, je to vypovídá o určité době, určité kvalitě, určitému pohledu na věc a ten posun technologií je prostě závratný. Tady to je další z mých obalů podobných toho poslednímu obalu na čaj. A technologie jsou skvělý, jako všichni máme pocit, že víme jak na to. A já vůbec nechápu vlastně, že takovýhle obal může vzniknout a že někdo neřekne, hele, ale on je ale úplně strašně hnusnej. Já se omlouvám za takový jako relativně silný slovo, chci zůstat nestraný, nebo nechci příliš to citově zabarvovat, ale prostě tady ten obal naprosto nechápu, že ho někdo vymyslí, někdo ho vyrobí a vlastně všem je to jedno. Mně osobně to jedno není, krom toho, že jsem si ho s radostí koupil, abych ho zařadil do své sbírky na úplně tu nejodlehlejší stranu. Tady to je další příklad. Jo. Tady vidíte, nevím, jestli to přečtete, ale jak vypadá obal, který se honosí dvěma úžasnýma slovama, originál luxus. K tomu není víc komentáře. Tady teda teď to jsou série obrázků o
takových mých negativních pocitech z obalu, ale nedávno se mi dostala do ruky fixáž, kterým bylo proložena několik skleněných váz, a ta fixáž je to hnědé, co jsem si schoval, a k tomu, a vy asi teda nemůžete vidět vůbec nic, tak já si to pokusím popsat, je fixáž, kterou jsem k tomu udělal z bílého papíru, a zjistil jsem, že je 6x větší výtěžnost. A zase technologie, dokonalost, všecko, konstrukční tabulky, všecko funguje možná, ale priorita je ten člověk na začátku, který si řekne, hele, a nešlo by to vymyslet líp, protože samozřejmě si uvědomíte, jakou výtěžnost je šílená, a i kdyby se to jakkoliv zasunovalo do sebe, tak stejně prostě je to prostě plýtvání materiálu v nezměrné míry, když stačí nápad, jiná konstrukce, jiný postup, a získáte mnohonásobnou úsporu materiálu a jako pocit, že se to udělalo dobře a že se něco šetří, něčím se neplejtvá a tak dále. Zase jeden obal, druhý obal, někdy více nemusí, teda komplikovanost nemusí vždycky více, a jsem zastáncem toho, že jednoduchost je krása, a tady to jsou zrovna jak ten obal na cigarety, tak i ten obal tady na čokolády je příkladem vlastně určitýho nepochopení a velké složitosti. Tady to je vrstvený obal, který není moc vidět, a asi ho nebudu víc komentovat. A tady teď je několik obalů nepapírových, který mě zaujaly vlastně spíš jenom grafickým řešením. A tady vlastně výjimečně se dá říct, že nevím, který obal je lepší, nebo každý má své kouzlo, ať už ten původní, který je klasicky tak, jak jsme byli zvyklí, volejovky balený do papíru, tak i ten nový, kde je vlastně v tisku pouze obrys ryby a hlavička, tím hlavička jaksi ve zkratce jako pojednaná tím otevíracím úchytem, a každý má velký kouzlo, a vlastně jsem si uvědomil zase, že vždycky se dá na jednu věc pohlednout několika úhly a nedá se říct, že jeden je úplně dobrý a druhý je úplně špatný. Tady to je příklad obalu, který mě zaujal tvarem, je to nový hliníkový vlastně tvar obalu na pivo, ale důležitější, krom teda toho tvaru, který je velice jako ladný a velice hezký, tak je vlastně princip jako marketingový komunikace, kdy Heineken vyhlásil soutěž a udělal tady tu sérii tady těch obalů bez grafické úpravy, aby vlastně uživatel sám navrhl nové řešení grafické lahve hliníkové, a zpětně vlastně podle nějaké pravidla jako vítěz soutěže bude moct vlastně mít svůj design na těch obalech Heinekenu. A když už mě zaujal ten tvar, i když teda to není obal papírový, je to trošičku mimo můj hlavní rámec, tak ještě jeden zajímavý tvar. A vždycky mě fascinuje, když vidíte klasickou plechovku a říkáte, a všichni jako reklamní agentury, všichni pracují pouze jako s tou grafikou, snaží se jako, aby zaujali jenom tou grafickou úpravou. A pak mě vždycky fascinuje, když najednou uvidím jiný tvar, jemně posunutý dál, a obrovský posun jako z takový, jako i tady příjemnosti tvarový do ruky. Tady ten obrázek ani tak není o obalech, ale je to spíš takový posklesknutí, že mně se běžně stává, že se mně dostane do ruky zajímavý materiál papírový, který si vždycky se úplně jako nadechnu, natchnu se pro ten materiál, a potom měsíce, v nějakém případě možná i roky, hledám vlastně toho správného zadavatele, který by si z toho materiálu ten obal nebo ten objekt vybral. A bohužel často se stává, že než vlastně já jako konstruktér obalu, designér, spolu ruku v ruce třeba s grafickým designérem, než vlastně si na ten materiál my zvykneme, než se naučíme s ním pracovat a než ho někomu vnutíme,
tak se často stane, že ten materiál vlastně už se přestane vyrábět. Tak jsme nucený být neustále ve střehu a neustále vlastně zkoušet, hledat nové materiály a nečekat vlastně, co kdo donese, ale i jako vymýšlet a posunovat vlastně tady ty možnosti. Tady jsou, pokud se nepletu, ještě dva obrázky na rozloučenou. Zase, obyčejná papírová taška, najednou je to ale trojúhelník, krásný, ladný objekt, opravdu jako radost to mít v ruce. A tady naposledy, to jsou, se budu pochlubím se, to je několik mých obalů vrstvených na sebe, a který jsem tam dal nakonec proto, že jsou hezky barevní, že je to pestrá věc a že si myslím, že je to docela taková hezká socha. Tak vám děkuju za pozornost.